Taky už vás štve, jak se lidi na internetu furt nadávají za to, že je někdo moc velký levičák nebo moc velký pravičák. Jestli jo, tak se vám bude líbit film Jedna bitva za druhou, protože si dělá srandu z obou dvou těchto táborů. Režisér Paul Thomas Anderson proti sobě postavil dva naprostý protipóly. Zhulenýho liberálního Leonarda DiCapria a pravičáckýho a totálně slizkýho Seana Penna. Některý lidi tenhle film hrozně popuzuje, protože si myslejí, že si dělá srandu právě z toho jejich tábora, ale to je v pohodě. Paul Thomas Anderson zkrátka není pro každýho a v tomhle filmu dohromady míchá drama, satiru a akčňák. Za mě je to trefný sociální komentář, který přesně vystihuje kánon doby, ve který žijeme. Pokud vás baví jít u filmů a hudby trochu víc pod povrch, tak jsme na stejné vlně. Jedna bitva za druhou bodovala na Zlatých glóbech a já jí budu držet palce i na Oscarech. A co vy máte radši, když film nastavuje takhle nepříjemný zrcadlo, anebo radši u televize vypnete? Dejte mi vědět do komentářů.